Error. Takže čau lidi, já jsem další videa. Dneska to bude další díl z úžasného Minecraftu a docela jsem tady pokročil, už tady dělám druhý patro. A taky jsem udělal tamhle vzadu farmy. Tamhle můžete kousek vidět, takhle, tam trošičku je vidět. No a ty farmy vám za chvilku ukážu, jenom tady dostavím tohle. Nechtěl jsem to dělat celý, protože by vás to asi moc nebavilo, nebylo by to asi tak úplně záživný. Což si já myslím teda. Tak jo, teď jsem ještě tohleto uděláme. Mě to asi nevystačí, hej. Šel jsem tam jednou a natěžil jsem stack a 10, jo, takže jsem tam toho natěžil hodně, takže ty farmy mi prosperují, akorát je škoda, že v normálním takovémto světě nejde prostě udělat, že jo, automaticky, nebo to ono to asi nějak jde udělat si tu pilu z pistonu, ale na to já fakt jako nemám. Pochybuju, že na to vůbec někdy budu mít. To bych si fakt musel přepnout do kreativu, což já ani nemůžu. No, tak nevadí. Ještě tady. No, samo sebou, že to nevystačí. Na tu střechu toho budu potřebovat tolik. Ani tak střechu uděláme jindy. Tak jo, jde se zase těžit. Tak kde mám zase tu sekirku. A tady můžete vidět, že mi tady bouchnul creeper, takže jsem to tady zpravoval. No, to byla slepace. Nevadí. To žádný pírka z nich nepadá, to je zase příšerný s nima. Akorát mám to tady teďkom docela přeplněný, no. Ale dal jsem si pár truhel dovnitř, takže tam to ještě přestěhuju. Taky nebudu potřebovat, taky ne. Taky ne. Takže 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vlastně jsem potřeboval jenom 2. A rovnou se budeme spinkat. A ještě se to tady budu muset všude osvítit. Protože když je ta tma, tak se třeba vevnitř prostě všude spawnují ty pitomci. Já se je rovnou jdu pokillovat. Pokud tady teď nějaký budou, no možná, že se někdy nestihnou zaspawnovat. Takhle teď se zrovna nestihli, super. Tak jo, teď budeme dát samsky. Jsem si to vlastně dal do inventáře, takže mi to bylo úplně. Tak jo, jdeme. Tak, tam zavedeme. No, tam to zase vyrostlo. Tam je toho fakt strašně moc, ty stromy fakt rostou neskutečně rychle, já to nestíhám vůbec. To chce si najmout nějakýho otroka, prostě, který to bude. No, tady mi to taky odbouch creeper. No, tady to taky ještě nemám osvětlený, takže se tady 100% budou někdy spawnovat. Tak co nedělám, no, to se tady prostě budu muset někdy osvětlit. Protože jinak by to asi nešlo. Tak jo, teď tady mám tohle. Tak je. No, tady mi to taky odbouch ten creeper, takže to je tady úplně nedodělaný hnusně. Tady u toho dubového je trochu méně, protože to roste pomalejč, si myslím, že. Alebo to je jenom z toho, že ty břízový tak jsem zasazoval jako první. To už taky může být tím. No, má to hodně významu, ale ani jeden se nezdá být pravdivý. Já z toho budu mít saplingu, si teda myslím, že z jednoho stromu padá maximálně 5 saplingů. Což si teda myslím. Já to nevím moc jistě, ale myslím si, že. A jednou jsem tam u toho dubového, tak to zase se mi tam spawnul creepy strom, ten jsem fakt těžil asi tak 5 minut. Nenávidím ty creepy stromy, jsou hrozný. Ale tak podobají se aspoň těm normálním stromům, takže jsou to vlastně úplně čisté, normální stromky. A teď je vlastně 18:32, mě v 18:50 začíná můj oblíbený pořad. Takže je to městečko Záhad, je to taková blbost, ale tak je to docela někdy vtipný. Svině mi to tady podbouchla. No, já jsem tak nechal. Tak, to si tady uděláme krafťák. Už je moc. A zobrat, no. Ještě tak
Tak, takže crafting. Aha. Můžeme toho potřebovat víc? Tak to už bude stačit, ne? Tak jo, to už stačí. Na druhé straně to vlastně nepotřebuji. Akorát ještě co? Super. Jo, dobře, to vystačí. Tak a to dáme takhle. Všem. Když se ještě pozbíráme tohle. Jdeme tak a teď jdeme těžit dubový. Koukejte se, kolik to tady za tu krátkou dobu narostlo. Byly tady asi tak jenom tady v pár tří a koukejte, kolik tady toho zase. Takže jako fakt prostě teď budu mít dřeva tolik, že jako si můžu postavit kolik toho budu chtít. Takže v dnešním díle 100% dostavíme ten barák. No a i když ještě budu mít takový menší problém tam udělat tu střechu, to asi udělám někdy jindy, protože jako to zatím moc asi nezvládnu teďka. Si myslím. Tak je. A v příštím díle tak bychom mohli udělat farmy a jelikož na farmě je toho potřeba docela hodně, tak rozhodně přemístíme slepičky a kravičky. A možná, že to stihneme ještě v tomto díle, ale jelikož mi začíná můj oblíbený pořad, tak nevím, jestli to stihneme. Ale člověk nikdy neví, toť pravidlo. Ne. Job. No super, kde jsou ty další věci? Opadejte, dělejte, to nemůžu opadovat nějak rychlej. Jablíčko. Jablíček už mám hodně. Tamhle ta kráva není normální. Vždycky, když jsem tady, tak mi tady tancuje street dance, to je nějaká prostitutka, tyhle utuče. Pokud nevíte, co je to prostitutka, tak se to koukněte na video Sex Free, ty vole, hned to zjistíte. Plachty jako americká prostitutka! Tak to mám. Nechám, to stejně budu. Takže mám 27,50, to je docela dost. Akorát bych měl najít džungli a začít těžit džunglový dřevo. No teď si myslíte, já vylezu sem, jste to viděli. Tady plánuju do budoucna udělat rozhlednu, která by vlastně, že tady by takhle, tady na tom místečku by takhle byla a viděl by se vlastně tady ten dům a tady takhle všude ty farmy. Zase něco vyrostlo tamhle taky. Teď si myslíte, že to vypadá hnusně, ale já vám znova ukážu ten obrázek. Tak jo, dobře, neukážu vám to, ale nakonec videa vám tam dám video. Jsem totiž nedokázal prostě jako to najít. No, takže. Pak myslíte, že to vypadá hnusně, to bude pěkně. Jednou za pár let. Ty vole! To ani nevíte, jak jsem se lekte. Budu aspoň odbouchný slepice, ty. Tak teď to. Máš svině. No, další svině. Já vám říkal, že oni se to prostě spavnuli, to pak jdem se vysvětlit. No. Myslíš si, že odsud by vás, než? Jak to dělají machři. Tak už máme. Jej, to má se vyhodilo milem. Se mi stává, že vlastně zmáčknu tady Q. Je to Q? Jo, je to Q. Místo vlastně, že jo, ty F1. Jo, tady jsou. Tak jo, toto je dostatečně nasvětleno. Tak jo, nakonec budu dělat jenom torčkový osvětlení, nebudu dělat tam to úplně profi speciální. Já vám ukážu, jaký profi speciální myslím. Takže, abych vám zároveň dokázal, že jsem to doopravdy postavil, a abych vám ukázal to osvětlení, tak tady vlastně vidíte tady ten baráček. Z těch schodů budu
potřebovat tolik, až to ani nebude možný. Jo, takže tady ve mně to osvětlení je takovýhle. Je to úplně na jednom takovém primitivním principu. Takže jako fakt úplně primitiv. Tak, prostě je úplně jednoduchý princip, je to tady všude. Potom vlastně tady tak, jak jsem vám říkal, tak jsem udělal to druhý patro pomocí žebříku. Tady taky prostě svítit, zasnout. Zase ten samý princip, no tak jsem si to tady ukopal. Akorát tady je to prostě propojený takhle. No. A tady ten princip budu dělat nechce. Tak. Takže si myslím, že to je docela dobrý, tady je vlastně ten balkónek, tady takhle bude. A myslím si, že jako celkově je to docela i pěkný dům. Jako takhle vypadá dobře, já nevím fakt, jak to bude vypadat s tím břízovým, jo. Takže jako, ale myslím si, že takhle to docela i vyjde. No tak jo, tak teď jsem vám to ukázal a čau čau. Takto dělají domy YouTube money. Takže teď jste to vlastně viděli, jsem to dal takovýhle střih. Měli byste to vidět, dokonce to vidíte. Tady to já jsem udělal docela blbě, že to tak vypadá divně, ale až zase tak divně. Já akorát dostavím tohleto. No 41, za chvilku mi to začíná. No a pak tak prostě jako už to ukončím a asi budu hodně věcí dělat za kamerou, tu střechu 100% a to dřevo budu sklízet 100% za kamerou. To jako by vás určitě nebavilo, jak budu tady sklízet dřevo, jo, to by vás fakt nebavilo, to jo. A neříkejte mi, že by vás to bavilo. To by vás nebavilo, jako já to vím, to fakt ani náhodou. Takže tohle se tady takhle uděláme. Jej. Tak, ještě tam máme 44. A vidíte, kolik na to je potřeba dřeva, jo? Vlastně, když se vám to tak ve čtvrtém díle už si stavím takovýhle nigadomek, jak říká Manta. Ne, dělal jsem reklamu! Střih, střih, střih! Z důvodu varování násilnosti této věty bych vás nejraději upozornil, že byste si měli dávat velký pozor, co vlastně posloucháte. Pro děti 15 let méně. Prosím, pokud to máte ve sluchátcích, nebo pokud nemáte rádi vysoké napětí, tak si stlumte zvuk. Děkujeme za pochopení. Udělal jsem reklamu? Doufám, že vám nezalehly ouška. Prosím, dejte mi odběr, like a mějte mě rádi. Papa! Samo sebou, že to ještě není konec, jenom jsem tady teď dal nějaký úplný kraviny. Tak jo, jestli tam někdo je, tak to pochutná sílu mýho meče. Pohoda. Ještě si jsem dal postavit ty věci, tady něco bude. Tam je rovnou skeletron, takže my si zalezeme do postýlky. Tak jo. Tak a teď ho jdu zabít, chci po tobě tvý šípy a tvý kost. Pojď sem, pojď chutě. To vám nemůžu trpět. No, konečně. Tak jo, co by mohlo být? Tak jo, to asi ukončím, doufám, že se vám video líbilo. Dostavil jsem to, příště to udělám buď v příštím, nebo prostě úplně v nějakém divném díle. Snad vás to bavilo, snad mi dáte like, odběr či koment a mějte se, čau čau. Děkujeme za shlédnutí. Pokud chcete nadále tuto sérii, a já vím, že chcete, protože tato série mě baví a je mi úplně uprdele, co si na to myslíte vy, tak budu pokračovat. Děkujeme za pochopení. Pa, pa.